Jo? Co? Jdeme na rekord. Takovýhle chceme nebo ne? Tyhle, tak seš kretén, nebo co ty vole? Ty vole, natáhni to. Jsem nějaká žehlička nebo co kurva? No ty vole, ty jsi tomu fadal ty vole, fakt nádhera vole. Myslím, že nebude poukladný vole. Musím vzít petky dvě a já to, aby se to naštěl. No jo, pár chytrých se ozval ty vole. Kdo to bude dělat, vole, už to uděláš prý z práce vole. Lepší, ne? Vodám ty vole, vody dolů vole. Vem do, tyž to tam.